Takže máme Withered Isle. Tak, podíváme se z pozice killera. Tak, všechny generátory cvakaj. Budeme jako vlk to tady prozkoumat. Ty generátory defaultně cvakaj na nějakých 5% na začátku, aby ty sodíci byli měli jednodušší ho najít. Tady je hodně palet v těch stounech, tak vidíme. Poskáčeme geny. Hlavně ty uprostřed, protože ty pokraji chci udělají, aspoň nebudu muset chodit tak daleko. Oběh jsem 5 genů a nikde nebyl ani živáček. Oni udělali ten nahoře hnedka, jo. Portem se nadal v okno. Healing? Slyšel jsem někoho. Jsme našli prvního. Že jsme prvního, let's go! Tak vždycky, když ho takhle zabijete, tak ten kandeláber, neboli tu svíčku, co má v ruce, pustí na zem. Jenom jste viděli, to pustí. Já myslím, že to bude fejkovat, tak nic. Jinak v té betformě nevidíte scratch marky. A jelikož, nebo nevidíte lidi, ale vidíte jenom scratch marky. A jelikož tenhle mod vlastně schovává terror radius a scratch marky, takže vlastně jste v tom celkem slepí. Co jsem myslel, Sable vrátí zpátky. Ne. Balí Talira. I am just better. Tak, pokud je někdo zraněný, tak je lepší jít po krvi. To nedropla, se trošku věří. A, mám tě. Máme je druhý, koukám. To využijeme a půjdeme ho taky škrábnout. Tohle teď jsem chvilku myslel, že má v ruce dva ty. Já jsem trefil jí, jo, já jsem udělal. A jdeme zavštěkat si trošku. Počkej, to je ta co vysela, to jsem, tebe jsem nechtěl, no ale nevím, jestli se mi chce hledat někoho jinýho teďkon. Jo, ona má vlastně endurance, jo, vidíš. Zkusíme to switchnout, to oni budou čekat. Ne, tady. Jsou Trevore, nazdar. Nice to meet ya. Orbíček si vemem. Další. Tak, všichni zraněný, Trevor dead, ideální stav. Tak, generátory mám tady, koukám. Jsem se chtěl portnout, místo toho jsem se změnil zpátky na Dark Lorda. Tady někdo pracuje, super. Je! To nikdo neviděl. já jsem tak nadšený, že jsem ho potkal, že jsem dal, že jsem tu emeničku jenom tapnul místo, abych to držel. Tak, oni se byli vyhýlovat. Jasné, nakopneme to. A jak nezapomínejte, ty kandelábry musíte... Počkej, jak to je? Co jsi tam dělá? Q, destroy kandelab. Aha, tam je Qčku, musíte zmáčnout. Vidíte, to jsem udělal. Q. Ani nevím, kdo vysel. Ty jsi vysel, dobře. A teď mě džukla, potvora. Já tebe taky. Ha. To přišla. Kde je krev? Tady. No tak nic, no, ztratil jsem jí. Už jsem tě našel, holka. O, bylo to close.
Další džem. Oj, už letím. Zavlkujem se trošku. Tady udělali gen. Já v té vlčí formě nevidím generátor, jenom jsem se lekl. To bylo. Kde kdo? Haló? Tady vidím tři geny, no, ale nevím, jestli jsou to poslední tři, možná jo, člověče. Ona to nečekat, hádám. Pro tebou nejdu, ty máš endurance. Jo, to bylo dobré. Fňuk, sniff. Ty co děláš? Kde seš? Čuchám Trevorovinu. Čuchám prdlaj svoje. Kde seš? Mě nevidím. Ha! I swear to God! Už jsem máchal. Futile attempt. Já jsem ztratil. To by se mezi tím vyhealovali, tak to byl hodně blbý chase. Panouši, amba. Ten je nějaký. Jsem myslel, že z pozice toho killera ten kandelábr není vidět, ale koukám, že je. Whee! Tak, bad formu, zkusíme se rychle portnout na nějaký okno. Jo, to bylo close. Já to musím nakopnout. Přesně právě proto. To je tady všichni tři, to je dobrý, zpomínám si to tady. Ty vole, všichni vždycky na mě dropou paletu. A teď, když se rozhodnu dát bohýnek do té palety, tak tam jenom nejde. Nedá se nic? Killer však je špatný, tam se čistovat nemá cenu. Ej, tady už někdo byl. To bylo potřeba aspoň hit, no je potřeba aspoň zranit. Když jsou zranění, tak se to aspoň dá. Ideálka. A kopačka. Kvído. A zdar. Teď půjdu někde healnout. Je. Yeah. Pro mě po Trevorovi? Ne, ho jenom zastrašíme. Jdeš do palety, jen běž. Je tam někde hák poblíž tokenu. Přímo u něj luxusně. A jo, tu jsi šripu, no to. Tak jdem sem. Dobře zvolila. Slagovat nebudem, jsme tak zlí. Víte, že to já tohle nedělám. Takže to bude 50-50. Je, on to akorát dodělal, dobře on. To znamená, že vím, že tady třeba vůbec není na tom generátoru. Jo, že tam mě čekáš. Byl jsi šlechetný. Budiš ti udělen sacrifice, tady na haku. Ale nemáme čas. Nechal bych tě utíct, ale nemáme time. Odcházím. Papa, mějte se hezky. Přeletím, já to přeletím!
Skoro.